Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a tentokrát se podíváme na čínský prémiový tank VZ-111. Tady ten tank už mám v garáži docela dlouho a mám s ním odehráno i docela dost bitev. To protože jsem si na něm hlavně vylepšoval posádku na 110. No a my si dneska ukážeme všechny důležité parametry tohohle tanku, to znamená dělo, pancíř, pohyblivost, odhalování a maskování. A ukážeme si nějakou tu hodně povedenou bitvu, takže rozhodně se máte na co těšit. Jako klasicky, ale začneme tady u toho tanku u děla. Dělo tady je teda osmičkovýho tieru, no a když se ho rozklikneme, tak můžeme vidět, že rychlost palby je 4,8 ran za minutu. Což je o trochu lepší, než má třeba IS-3 a myslím si, že na těžký tank je to dost dobrý. Problém ale nastává hnedka u průbojnosti. Průměrná průbojnost na ABčku je 175. To je stejně jako má třeba IS-6 a těch 175 je opravdu strašně málo. Už mezi těma osmičkama, když potkáme nějaký ty těžký tanky, tak budeme mít problém je vůbec prostřelit. Natož pokud se dostaneme mezi devítky, tam už neprostřelíme ani některé ty střední tanky, které tam jezdějí. Naštěstí taková malá záchrana tohohle tanku je, že ten matchmaking jeho je maximálně mezi devítky, takže se nedostaneme mezi desítky. Nevím teda, co bychom mezi desítkama dělali. No ale naštěstí se tam nedostaneme, proto si dávejte pozor, s kým hrajete chatu, protože jestli si dáte do chaty někoho, kdo bude mít tank, který má normální matchmaking a dostanete se mezi desítky, tak bohužel. Myslím si, že budete mít nastřeleno přesně nula. Můžeme ale taky nabít goldovou munici. Ta má průbojnost 250. To už je o dost lepší. Problémem je ale, že goldy jsou zároveň hity. Takže nám to dává nějaký ty nevýhody, třeba když budeme střílet přes pás, tak většinou to neprojde. No ale s těma 250, když budeme vědět opravdu kam střílet na těch těžkých tancích, tak už bychom je měli prostřelovat. Taky můžeme nabít Hčka, který asi docela často budete muset využívat, protože prostě tím APčkem ty těžké tanky neprostřelíte. Hčka nejsou až tak špatný, mají průbojnost 61 a s tím, že střílíte docela rychle, tak opravdu dá se s tím taky něco nastřílet. Rozhodně si tam nějaký dejte, pokud tady ten tank hrajete, nebo třeba jste si ho v nějaký nedávný době koupili. Ani nevím, jestli byl teďka někdy na prodej. Průměrné poškození na ránu je 390. To je dost dobrý a je to vlastně taková ta klasika, co mají ty těžký tanky, jako třeba IS-3. Takže jakoby s tím, že dáváme stejně jako IS-3 a nabíjíme rychlejc, tak pokud bychom každou ránu probili, tak IS-3 úplně bez problémů ustřílíme. Další problém je přesnost. Tady můžeme totiž vidět, že rozptyl je 0,44 a čas zaměření jsou 3 sekundy. Obojí je dost špatný a dost podprůměrný. Ale bude to znamenat, že se musíme dostat k nepříteli co nejblíž a dost špatně se nám budou zaměřovat nějaký ty weak spoty s takovouhle přesností. K tomuhle tanku asi budete potřebovat i hodně dobrou posádku, abyste vůbec něco s tímhle tím zahráli. Když se potom podíváme tady doprava, můžeme vidět, že průměrné poškození za minutu je 2268, což je opravdu hodně na těžký tank. Rozptyl s dobrou posádkou je teda 0,4. Za mě dělo teda docela špatný, a je opravdu těžký se s ním naučit hrát. Pojďme se ale podívat dál, pojďme se podívat na přednost tohohle tanku a to je pancíř. HPček tady totiž máme 1550, což je o 50 HPček více, než má třeba IS-3. Samotný pancíř potom na korbě je zepředu 120, z boku 120, ze zadu 60 a na věži zepředu 230, z boku 120 a ze zadu 60. V obou případech ten pancíř je dost dobrý. Zepředu není tak jednoduchý tady ten tank prostřelit a prostřeje vás vlastně téměř jedině, pokud trefí ten úplně spodní plát. Pokud budou trefovat tady ty místa, tak dost často vás neprorazí, neříkám teda, že vždycky, ale dost často vás neprostřelí. Tím, že je i boční pancíř dost silný, tak se můžete uhlovat třeba u nějakého baráku nebo na nějakém prostě takovém místě. No a zároveň samozřejmě máte hodně dobře pancéřovanou věž, kterou jen tak někdo neprostřelí. A pokud vás budou chtít prostřelit do věže, budou muset trefit tady ty vrchní weak spoty. Což ne vždycky je úplně jednoduchý. Další, co tady máme, je pohyblivost. Asi byste čekali, že když je to těžký tank, tak nebude jezdit zrovna moc rychle. No ale to byste se spletli. Maximálka je totiž 50 km za hodinu. A motor je taky celkem dobrý, takže zrychlení je přibližně stejný, jako má IS-3, možná dokonce trochu lepší. A navíc, samozřejmě ta maximálka je větší než u IS-3. Otáčení korby je potom taky docela rychlý. Zase tohleto nejlíp sami uvidíte přímo v bitvě. Další, co tady máme, je maskování. V tomhle případě maskování opravdu potřebovat nebudete. Pokud byste se náhodou rozhodli střílet někde z dálky schovaný v keři, tak s tímhletím dělem vám můžu zaručit, že nenastřílíte asi nic.
To opravdu nemá cenu. A tady ten tank je na to, abyste byli v té první linii prostě a tlačili to s týmem dopředu. Samozřejmě v mezích možností právě kvůli tomu, že nemůžete prostřelit skoro žádný těžký tank. No a poslední, co tady máme, je odhalování. Tady můžeme vidět, že já mám dohled 408 metrů. A to je taky proto, že tady mám hodně dobrou posádku 6-kilovou. No a v základu tady máme 380 metrů. To je ale taky dost dobrý. Když to budeme porovnat s některýma jinýma těžkýma tankama, tak myslím, že třeba IS-3, která je tu nejblíž, má dohled 350 metrů. Myslím si, že nějak tak má. 350-360, víc určitě ne. Dosah radiátu potom mám 626. S tím, že v základu mám 600 a mělo by mi to asi stačit úplně na každý mapě bez problému. Všechny důležité parametry jsme si už řekli, takže pojďme se to tak nějak celkově shrnout. Tady to VZ-111 je dost těžký tank na hraní. Pokud se s ním ale naučíte, tak budou bitvy, kde nastřílíte opravdu hodně a opravdu dobře si zahrajete a zároveň vyděláte i spousty kreditů. Problém je ale se to s ním naučit, protože nejvíc omezující je asi ta průbojnost. Celkově si ale stejně myslím, že tady ten tank se už dneska vyplatí jenom pokud si chcete cvičit posádky čínských těžkých tanků. V jiném případě určitě najdete nějaký lepší těžký tank osmičkovej, než je VZ-111, jako je třeba Defender, nebo něco takového. A VZ-111 se teda už v tuhle tu chvíli pravděpodobně vůbec nevyplatí. Jak ale za chvíli uvidíte sami, i přesto se s tady tím tankem dá zahrát opravdu úžasná bitva. Pojďme si teda už podívat na tu bitvu, kterou pro vás mám přichystanou. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně dejte like, neboli palec nahoru. Napište nějaký superový komentář. Pokud se vám tady to video nelíbilo, tak dejte dislike. No a jestli mě chcete podpořit a zároveň neprošvinout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky můžete tady to video sdílet a rozhodně se nezapomeňte přijat na Facebookovou fanpage. Budu se těšit na vaše komentáře a zatím se s váma loučím. Takže zatím čau.
消失，寻找下一个目标。